Zdravím vás, moji milí. Dneska udělám výklad pro všechny znamení, a to na příští týden, což je od 23. do 29. března. Je to velmi rychlý výklad pro všechny znamení, jak se budete cítit vy, jak se bude cítit váš protějšek, což může být kdokoliv, jakákoliv osoba, která je pro vás významná. A další tři karty na váš vztah. A nakonec vložím jednu andělskou kartu jako radu. Vzhledem k tomu, co se děje ve světě okolo nás, tak to cítění a ta energie je velmi, velmi proměnná. Tak se pojďme podívat, jak se budou cítit beránci příští týden. Takže tři karty pro beránky. A pro protějšek a na jejich vztah. A jednu andělskou kartu. Takže vy tady máte jednu andělskou kartu. Vy tady beránci máte otočený eso poháru, krále pentaklů a rytíře mečů. Vy budete, něco se rychle k vám žene příští týden, nějaká zpráva, co se týče práce, peněz, což vás svým způsobem jakoby vyčerpá, takže budete se cítit, že prostě příští týden, že nemáte na sebe čas, budete se cítit tak jako pocitově vyčerpaná tím vším, co se okolo vás děje. A tady vidím velmi rychlé změny, budete muset dělat hodně takových rychlých rozhodnutí, budete se muset rozhodnout příští týden. To vás čeká. Co se týče váš protějšek, ten dokončí, něco uzavře v jeho životě, ať se to jedná o prostě práci, spíš bych to řekla, že je to práce, a on prostě dojde, něco uzavře, bude tam nějaká změna a on to tak jako přijme, tak jak to je, nebude prostě s tou změnou nějakým způsobem bojovat, ale bude se cítit trochu, prostě trochu mu to sebere sebevědomí. Dodá mu to trochu nejistoty. Bohužel příští týden. A vy, co se týče toho vašeho vztahu, tak ten vztah, jako kdybyste se prostě zastavili a tak máte tady dvě esa, jo, kdybyste tak jako si vzali čas na rozmyšlenou, čas na to popřemýšlet, jak dál budete postupovat, jaké budou vaše prostě kroky, ale vidím vás, že hlavně vás, Brani, že potřebujete se víc prostě o sebe starat, hlavně o ty své pocity. A taky si myslím, že jste to vy, kdy vy nedáváte ty pocity moc na tomu svému partnerovi. Takže ono mu to tak jako to nechává spíš na vás, kdy vy najdete v sobě ten pocit, že prostě budete sdílet to, co cítíte.
Ten příští týden pro ten vztah bude takový prostě zastavení. A ty andělé vám tady dávají, ta andělská karta je přátelství. Jo. Takže vám radí, abyste prostě byli k sobě milí a abyste si vyšli vstříc, co možná nejvíc příští týden. Takže to je pro ty barany. Podíváme se na bíky. Takže prosím, tři karty pro bíky na příští týden. Tři karty pro bíky na příští týden. A pro protějšek a pro ten váš vztah. Takže jednu andělskou kartu. Tak bíci, vy tady máte otočený kolo štěstí, otočenýho krále hůlek a devět pentaklů. V jakýkoliv situaci jste, cokoliv děláte, tak tady je obrovská změna, co se týče vaší práce, vaší energie, vašeho rozhodování. Vypadá to jako ten osud, kdyby za vás rozhodnul. A jako kdyby ten osud za vás rozhodnul a poslal vás dělat něco, co jste dlouho odkládala dělat. Poslal vás, abyste se víc prostě starala o sebe, o svou, nebo o to, co vás prostě víc baví dělat. Tady máte taky, že ten osud vám přeje, co se týče domu nebo zahrady, nebo pronajímání domu, cokoliv máte s domem, tak to pro vás dopadne dobře příští týden. Já mám tady takový pocit, jako kdybyste si prostě zůstala doma na pár dnů příští týden. A co se týče vašeho protějšku, tak ten se bude cítit líp, ten se bude cítit až prostě šťastný v té rodině, protože se začne dívat spíš do budoucna, než do minulosti. O něčem, co ho trápilo, tak udělá prostě rozhodnutí, bude tam nějaký posun, bude tam nějaké vyřešení. Je to jako, kdyby váš protějšek příští týden, ať se jedná o jakoukoliv situaci, odhodil nějakou zátěž tím, že se spíš bude soustředit prostě na štěstí té rodiny, na svý nebo na vaše pocity. Jako kdyby se mu prostě ulevilo, že ta rodina bude pohromadě nebo bude v pořádku nebo se bude cítit líp. A co se týče ten vztah, tak vy ten vztah budete tak balancovat několik věcí, tak jako dohromady, ale i když prostě se vám to přijde, že to, co se v tom vztahu děje, není tak úplně prostě fair, tak se přestanete tomu bránit, jo, a to tady vidím, si myslím, že jste to vy, a že tak jako
půjdete s tím proudem, jo? Že tak prostě budete dělat tak jako ty věci, které jsou nutné pro zachování tady té rodiny a proto, aby jste prostě mohla být víc přesto přes všechno, co se prostě děje, jo, tadyhle, jak se ten osud s vámi prostě to kolo, jak se prostě otáčí bez toho, aniž vy byste na to měla vliv, to jsou prostě situace, které se stanou, tak v tom vztahu právě prostě to balancování těchto dvou věcí, tak vás to svým způsobem jakoby víc posilní, že budete prostě dělat to, co je nutné pro to, abyste zachovala prostě tu jako svoji sebejistotu a takovou tu balanc ve těch všech těch vztazích. A ta andělská karta, tak tady máte svobodu, jo, takže ať se děje cokoliv, tak prostě záleží na vás, jak vy s tím prostě, ať cokoliv se stane, tak záleží na vaší reakci, jo, protože ta událost prostě přijde, se stane. Ale vy máte, tady ta rada je, že pořád máte, můžete v čemkoliv, co se stane, najít tu svobodu vevnitř vás. No? Nezapomeňte, že se to kolo zase brzy otočí, jo? Že je to jenom výklad na příští týden, takže v dubnu se budete cítit zase úplně jinak. Takže se přesuneme k blížencům. Takže poprosím 3 karty pro blížence, jak se vy budete cítit příští týden. Tři karty pro váš protějšek a 3 karty pro váš vztah. Jednu andělskou kartu pro radu. Takže já mám tady pro vás, blíženci, otočený kolo, otočený 3 poháry a 8 mečů. Já tady vidím, že se někdo k vám vrátí z minulosti, nebo nějaká situace se k vám vrátí z minulosti, což vás nemile překvapí. Jo? Je to jako, kdyby vám někdo připomněl něco a vy prostě se budete cítit nějakým způsobem jako vinu a to se prostě zase stane, to je ta prostě náhoda, která se v životě stává. Jako kdyby nějaké to setkání nebo potkání s něčím nebo s někým z té minulosti vám přineslo takové myšlenky, že ne vždycky prostě se rozhodnete správně, jo, takže je to zase nepředvídaná situace, nepředvídaná osoba,
nečekaná. A ten váš partner se nebude tak ale cítit nebude s tím bojovat, jo? Nebude s tou zprávou, nebude takový jako defensivní nebo útočnej. Prostě to veme až s takovým klidem, vybalancuje tu situaci, no, i když to bude on, kdo bude spíš tak jako připraven na ty změny. No. A co se týče toho vztahu, tak je tady prostě něco v tom minulosti, z té zase minulosti, jako kdyby to byla někdo, nějaká prostě osoba, s kterou jste vy, já si myslím, že je to vaše energie, s kterou jste vy se dřív prostě byla ve vztahu a ten vztah to tak jako zastaví, jo, je to takový, jako, že to bude prostě ten čas příští týden, kdy, protože já si myslím, že je to někdo jiný, než ten váš, že to prostě je někdo jiný, jo, že to někdo z minulosti a vy oba prostě v tom vztahu tam ten příští týden to nevyřešíte. Zůstane ta energie tam, budete se tak jako až vyhýbat o tom mluvit, jo, a tady nevidím žádný prostě řešení, já to tady vidím, že ta energie jako se zastaví v tom vztahu na ten příští týden. A ta andělská karta vám tady říká, abyste se prostě soustředili na vy a váš partner na jednu věc, na něco, co je vám prostě podstatný, co chcete, jo? Co, kam, třeba kam ten váš vztah jde, no? Co je podstatný pro vás v tom vztahu, čeho se prostě chcete vyvorovat. Co vy nechcete, aby se opakovalo z té minulosti, nebo naopak, co vám chybí, co jste dřív prostě měla v tom vztahu s někým jiným, co vám ten váš, jaká energie vám prostě chybí v tomhle vztahu, kterým jste teďka. Takže to bylo pro blížence. A teď se podíváme na raka. Tak, jak se bude cítit rak příští týden? Prosím, tři karty pro raka pro příští týden. Takže máme raka. Partner, partnera. A na váš vztah. Jednu andělskou radu. Takže raku, příští týden vy tady máte milence s
sedmičku mečů otočených a otočenou královnu hůlek. No, já tady vidím, že v jakýkoliv prostě tom vztahu vy se až tak jako uzavíráte do sebe, vyhýbáte se, až tak jako být v tom vztahu, prostě jste se spíš jako uzavřete zase sami do sebe, chcete mít klid, jo, vyhýbáte se něčemu, někomu v tom vztahu, prostě cítíte se prostě vyčerpaný příští týden, jo, je to, vidím to tady, je toho na vás prostě moc, tak se tak jako k raci stáhnete do té svý prostě ulity a i když jako jste v tom vztahu, tak tam prostě děláte jenom takový to nejnutnější, ale zase jste citově, prostě se stáhnete do sebe, protože já si myslím, že toho je pro vás příliš. No. Takže se tak jako držíte prostě sami v sobě ty všechny ty pocity. A ten váš partner vám tady prostě chce nabídnout, jo, chce vám nabídnout tu pomoc, chce vám nabídnout ty city, chce vám nabídnout prostě, že je tady pro vás, má takový pocit, že by k vám měl jít a prostě jakýmkoliv způsobem vám to dát najevo, ale já si myslím, že to neudělá, že prostě bude s vámi mlčky vás tak jako čekat vlastně na vás, až se prostě přijdete k tomu, co byste asi tak jako chtěla udělat, jo? Jaký je vlastně váš plán, jaký je vaše takový vaše prostě rozhodnutí. A co se týče toho vztahu, tady je hodně se v tom vztahu, já si myslím, že jste to vy, se budete tak dívat spíš dozadu, jo, do té minulosti, protože ta budoucnost, prostě nebudete chtít vidět tu budoucnost, to ale bude spíš ten váš partner, který potáhne ten vztah. Jo? A vy se spíš tak jako budete ho následovat. Jo? Necháte to tak spíš ten příští týden na něm udělat prostě to rozhodnutí, vidět tu pravdu, vidět tu realitu a mít takovou tu sílu dělat a vést prostě ty obyčejné, dělat ty obyčejné věci, jo? Dělat ty obyčejné rozhodnutí. A ta andělská karta vám radí, abyste prostě se podívali sami dovnitř do sebe a uvědomili si, že máte prostě dostatek věcí a že jsou ty věci jsou ve vašem prostě ve vás, v tom, jak se k sobě chováte, jak prostě spolu mluvíte, to je vaše bohatství. A že bychom měli být velmi
velmi rádi za to, co máme dneska v těchto okamžicích. Takže máme ráčce a teď se podíváme na lva. Takže poprosím tři karty pro lva na příští týden. Tři karty pro lva, tři karty pro partnera. Takže lev. Co se týče toho partnera. Tady úplně, u toho lva je úplně jiná energie, takže lev je lvem, tam žádná změna nepřišla. Takže lev tady má dvě hůlky, hvězdu a šest pentaklů. Takže lvi tady dělají důležitý rozhodnutí, v který věřejí, doufají, že se vylepší prostě ta jejich situace, ten jejich vztah. Věřejí v ten vztah, jo? Ten vztah je prostě vybalancovaný, ten vztah funguje. Dokonce bych řekla, že tomu vztahu tak jako věřejí. Si věřej prostě, co dělá, jo. Velmi se budete cítit příští týden docela sebevědomě, jo. Máte víru, že ty věci pro vás budou pracovat, jo. Máte prostě takový pocit, něco mám za sebou, takže to, co mám před sebou, to zvládnu. Tohle je taková ta energie toho lva na příští týden. Co se týče váš partner, ten se taky posunuje dopředu, ale není tady taková ta vaše jako lví energie jít a prostě udělat to rozhodnutí. Jo? Ten váš partner se taky vydává na novou cestu, má tady ESO, takže to je nový začátek. Je to určitý přesun, ale je to někdo, kdo neřeší ty problémy, kdo si je bere sebou a koho to velmi prostě vyčerpává. Bere mu to takovou životní sílu, i když se vydává na novou cestu, ale to může být zvláštní cesta, nejen nová cesta, co se týče práce, pracovních nabídek, ale může to být taky nová cesta, co se týče takového životních názorů, spirituálních názorů. To, co si považuje prostě, jak se o sebe starat, jak se starat o svou duši, o svý tělo, o svý zdraví. No, tam jsou obavy u toho partnera. A co se týče toho vztahu, tak to vypadá, že jste to vy, kdo prostě zmanažujete nějakou nepříjemnou situaci a vyjdete z toho, že buď pozbudíte prostě toho svého partnera, podržíte ho tím způsobem, že mu nabídnete prostě nový pocity, někam ho možná i pozvete, jo, to by prostě, to tak vypadá, že dáte tomu partnerovi nějakou nabídku. No. A tady máte tu andělskou kartu, že nedělejte se lepší, než jste, prostě akceptujte svoje chyby nebo akceptujte to, co umíte, v čem jste dobrý oba dva. Jo? Je to jakoby rada, vzájemně se doplňujte.
Takže to byly lvy. A teď se podíváme na panu na příští týden. Takže prosím tři karty pro panu na příští týden. A pro jejího partnera. Pana. Partner. Na ten vztah. Takže pano, příští týden, vy se tak jako příští týden, protože se tak jako odejdete od nějaký toxický situace nebo z nějakého toxického vztahu nebo z něčeho, co vás prostě táhlo dolů, nad něčím prostě, co jste, nad čím jste přemýšlela možná moc dlouho, tak toho se zbavíte a udržujete takový prostě balans, jo, takový klid, mír, abyste prostě prošla těma změnama, které samozřejmě nastanou, když prostě přerušíte nějaký vztah, který vás nedělal šťastnou. A vlastně si tak jako uvědomíte, že jestli něco chcete, tak si to prostě musíte udělat tak jako vlastně sama, i když máte okolo sebe partnera. Ale ten příští týden prostě využijte k tomu, abyste tak jako vypřemýšlela, jakou cestou se vydat, abyste to, co vlastně chcete udělat, abyste to mohla udělat. Jo? Ten příští týden vypadá, že budete zvažovat prostě svoje možnosti. No a ten váš partner bude pracovat na tom pocitu, že chce najít v sobě tu sílu, aby se taky prostě necítil takovým způsobem v těch vztazích, jako že ho lidi zneužívají, no, že prostě ho nedocenují. On prostě chce nějakým způsobem odstup, jo, od nějaký situace nebo od někoho, od nějakého konfliktu, kde může být i zapletena i další prostě osoba. Jo, tak ten příští týden to bude na to pracovat a tak jako potřebovat hodně sil, aby to vyřešil. No a já tady vidím, jako, že ten vztah vy prostě příští týden se jakoby každý budete pracovat na svých, nebo se řešit svý problémy. No? Vy si dáte takovou, až bych řekla, jako pauzu, pozastavení, jako kdybyste oba dva řešením svých problémů dali celý ten váš vztah jakoby k ohledání, jakoby k soudu, jo? Jakobyste se příští týden tak jako známkovali vzájemně, jo? Co
co vám vlastně ten vztah, ty vaše vztahy tak jako přinášejí, jo? Ale děláte to spíš tak jako každý sám za sebe, než dohromady, jo? Já to tady tak vidím. A máte tady andělskou kartu studování, takže ať řešíte cokoliv, tak vám tady ty andělé říkají, a tady na tu lampu, tak že potřebujete si něco k tomu nastudovat, jako kdybyste potřebovali víc, najít si víc informací, že to by vám určitě pomohlo. Takže to bylo pro pany na příští týden. A teď se podíváme na váhy. Takže na váhy na příští týden. Mohla bych dostat 3 karty pro váhy na příští týden. A pro partnera na váhy a pro jejich partnera na příští týden. Váhy. Vy tady máte 3 karty z hlavní arkány. To jsou silné karty. Teďka se podíváme na tu andělskou kartu, jo? Takže andělskou kartu pro váhy. Mirakle, máte tady zázraky. No, váhy, vy příští týden dostanete takovej prostě jako aha moment, kdy máte tady tu věž, máte tady otočený ten vůz a máte tady ten soud, kdy si tak jako prostě uvědomíte, že takhle prostě to dál nejde, jo. Tady bude nějaká, tady vidím nějakou velkou, velkou změnu, kterou vy uděláte, jo? Jako mně to připadá, že dlouho, velmi dlouho prostě máte pocit, že něco musíte změnit. Ať je to v tom vztahu, jo? Nebo v nějaký prostě situaci, že takhle to už prostě dál nejde, že to prostě nefunguje, že máte pocit, že ta druhá strana vám prostě dělá naprosto přesně ten opak, než vy prostě potřebujete nebo předpokládáte, že to udělá, nebo si myslíte, jak by to mělo být, nebo jak jste se domluvili. A vy takhle prostě to ukončíte. Jo? Jestli to, já neříkám, že ukončíte ten vztah, protože, ale něco, co prostě je v tom vztahu, na čem jste, jako o čem jste dlouho jako uvažovala, že potřebujete změnit, tak to příští týden prostě tu změnu rozhodně uděláte. Ale ten váš partner na to tak jako bude reagovat tím, že udělá velký rozhodnutí, co se týče jeho vztahu, jeho pocitů, jeho pocitu k vám, a on mi to přijde, že bude prostě chtít zachránit, protože já tady vidím
to je nabídka lásky, jo. Že on se bude cítit, že jemu se prostě nedostává že vy mu prostě nedáváte dostatek těch prostě lásky plných vřelých pocitů, ale ten příští týden po tom dlem prostě po téhle situaci bude muset udělat nějaké rozhodnutí. Já si myslím, tady jak se dívám na ten vztah, že to bude on, kdo vám, mám tady tu královnu a tady to páže, že on vám prostě nabídne nový, dá takový to nový pozvání, ukáže vám ty svý pocity, on se nebude bránit, jo. A ta situace prostě zůstane ten příští týden trochu zmatená, chaotická, co se týče toho vztahu, ale ten váš partner na to bude reagovat prostě, že vám dám novou takovou, že vám ukáže v pozitivní cestou svý pocity. A ty anděle vám tady radí, že prostě věřte na zázraky, to znamená v tomhle případě, že se ta situace může změnit, jo? Že se opravdu ten váš partner může změnit. Takže po váhách tady máme štíra. Tak se podíváme na štíra. Takže mohla bych mít tři karty pro štíra na příští týden. Tři karty pro štíra na příští týden. Tři karty pro štíra na příští týden. Pro partnera. A pro ten vztah. Takže štíre, příští týden vy takové bude tak jako zachovávat ten status quo. Vy nebudete chtít jít do žádný velký akce. Vy nemáte takovou v sobě prostě tu energii dělat nějaký velký rozhodnutí. Vy se budete snažit věci prostě vybalancovat a udělat jenom takovýto nutný rozhodnutí. Spíš budete mít tak jako energii dělat ty, jako manažovat ty věci tak. No. Budete hlavně myslet na to, abyste prostě prošli, co se týče té práci nebo v tom vztahu, aby ty věci tak jako fungovaly. Bude vás to spíš stát prostě hodně energie být v té roli, která je od vás tak jako očekávaná. Jo? Je tady, máte tady ten příští týden, je to taková nálada, kdy budete hodně prostě pod stresem a ten druhý den se budete říkat,
já už takový stres nechci, jo, bude to opravdu hodně, hodně takových jako změn, půjde to nahoru a dolů, ta vaše energie, jo, i v tom, prostě v tom vztahu, tak jako si budete říkat, já to musím teda udělat, ale musím se tak jako i šetřit, musím tak jako i myslet na sebe. No. Ten váš protějšek tady vám prostě vidí, ta energie tady vidím toho vašeho protějšku, že vám tady dává prostě najevo svou podporu, snaží se vybalancovat ten vztah, má víru v ten vztah, jo, má víru ve vás, že prostě se ty věci zvládnou. Ten partner má velmi prostě takovou jako pozitivní energii, jo, takovou tu snahu prostě pokračovat v tom, co je, jo. A ten vztah je, to je prostě oheň a voda, jo. Já tady vidím, že tady jsou prostě nějaký projevy lásky, a z který se střídají prostě s nějakýma špatnýma zprávama, a ten vztah se tak jako nebude, bude se snažit vyhnout prostě té reality, která je, a spíš bych to tady viděla, že se tak jako uzavřete doma, jo, že prostě tady bude spíš dost těch jako projevů té lásky, a že se tak jako budete snažit prostě spíš jít do toho světa fantazie, jo, spolu s tím, prostě s tím partnerem, no. A anděle vám přejí, protože vám říkají, buďte jako děti, dopřejte si toho vzájemného prostě štěstí, kdy jako děti nikdo se jako dítě nebál těch věcí, té budoucnosti, toho, že nás tady čeká nějaká prostě nejistota, protože jsme byli děti, tak jsme věřili, že prostě všechno dopadne dobře. Takže to bylo pro štíry, a teďka se podíváme na střelce. Takže mohla bych dostat tři karty pro střelce. Takže tři karty pro střelce na příští týden, jak se bude mít střelec. Jak se bude mít ten váš partner. Tři karty na vztah. Takže pro střelce, pro vás tady mám krále pentaklů, otočenou spravedlnost a slunce. No, střelci, vás tady čeká něco, co prostě vám do života přinese velkou změnu.
Je to, což vám přinese jakoby takovou, že se máte takový pocit, že jste to říkali, že jste to čekali, že něco v tom vztahu takhle prostě dopadne. A přinese vám to takový určitý způsob jako zadosti učinění, jo? Že to vaše ego říkalo, si řekne, no já jsem to čekal. A ten, tak já to prostě zvládnu, ať prostě se mi stane jakákoliv prostě nepravost, jo, jakákoliv neférovost, já prostě s tím budu jednat, jo, já to prostě zvládnu, já, protože upřímně já jsem to očekával od toho partnera, jo, že to takhle prostě dopadne. Mám takový pocit, jako že to partnerovo chování vás ani tak jako moc nepřekvapí, jo? Že tam prostě dojde k nějakému porušení pravidel hry a vy jste až prostě si říkáte, no dobře, tak teď co to, jaký pozitivní z téhle situace, která se stala, tak je, jak já z toho prostě, jaký pozitiva já z toho můžu mít, jo? Co pozitivního z toho můžu já vytáhnout. A ten váš partner, ale má tady otočený kolo, věž a otočený esopoáru, jo. Pro toho vašeho partnera to bude velmi prostě těžký takový okamžik, kdy si říká, já už tak nedál nemůžu, já prostě nemůžu pořád dávat dvě věci, které nejdou dát dohromady, já už jsem prostě z toho vyčerpaný. On prostě bude mít takovou silnou reakci na, na něco prostě v tom vašem vztahu. Ne všechny svý pocity vám ale dá najevo. Ne všechno prostě vám tak jako řekne ten příští týden. Ne všechno prostě se objasní, jo. A proto ten vztah prostě jeden z vás prostě nebude chtít spolupracovat, jo. Jeden z vás prostě se stáhne tak jako do ústraní a tak jako tam nebude, nebude žádný prostě pohyb, jo. Je to. A ty andělé vám tady říkají, abyste prostě odpustili. Žádají vás o odpuštění a to je prostě cokoliv, co se tady prostě tam stane v tom vašem vztahu, tak máte tady radu, abyste si odpustili navzájem. Protože když se jedná o ten vztah, tak tam jsou vždycky na to dva lidi, to je ale jenom můj názor. Jo? Takže tam říct, ten jeden je vinný a ten druhý není vinný, tak to je, jo, ať se rozhodnete jakkoliv, jo, tak byste si měli odpustit.
Takže to je pro Střelce a podíváme se na Kozorohy. Co čeká Kozorohy? Na příští týden. Na jejich vztah. Anglickou kartu. Takže pozor, já si teďka zdvihnu tu anglickou kartu tady. Takže vy tady máte prostě jakoby vaše pocity, co se týče to vás někoho projdou jakoby svým způsobem jako očištěním a vy nezvykle pro vás i se prostě vyjádříte svý pocity, dáte prostě tomu svýmu partnerovi najevo, že ho prostě tady je láska, jo, to, co vy mu jdete vyjádřit příští týden, no, je to jako nějaké vyřešení nějakých problémů, který jste třeba měli spolu, co se týče minulosti nebo nějaký další osoby, tak to vy prostě vyřešíte a ukážete se vlastně to, co cítíte k tomu svýmu partnerovi příští týden. Váš partner prožívá úplně něco jiného. Ten jakoby se snažil o změnu, ale nikam ho to prostě nevede. Není schopen prostě se tak jako usadit, jo? Vyřešit se ty svý problémy. Je to jako by používal vás, jako kdyby se tu energii pro ten přesun, jako kdyby vlastně tak jako se vámi nabíjel, jo. Jako kdyby to vaše vyjádření vlastně, to, co k němu cítíte, mu pomohlo se tak jako usadit, jo. Protože on má hodně, hodně svých problémů, tak jako se s tím vlastně přesunem a můžou to být i problémy nějakého materiálního rázu. No. Co se týče toho vašeho vztahu, tak i když tady prostě nevidím žádnou velkou akci, jo, tak jako kdyby se ten vztah zbavil něčeho z minulosti, jo, nějaký prostě nějakýho něco, co vás oba dva stresovalo a co vám pomůže přinést do toho vztahu víc jako vášně, víc romantiky,
něco prostě, co bylo hodně prostě zmatený, hodně takový nevyřešený, jo, jako nebo nějaká třetí strana, která vás tak až svým způsobem tak jako pozorovala, nebo hodnotila, nebo kritizovala, tak to vy, já si myslím, že jste to vy, kdo to prostě vyřeší, což tomu vztahu dá prostě novou energii, jakoby nový začátek. Pozitivní, o, v tomhle směru je to pozitivní. A anděle říkají, splňte si své přání. Jo. Jestli máte, přejte si něco příští týden. Opravdu se podívejte, co byste chtěli v tom vztahu, kozorohu. Jo. Co byste, kam byste chtěli, aby se ten vztah prostě posunul, kam byste chtěli, aby ten vztah, jaký, aby byl ten začátek pro ten vztah. Takže to mám kozoroha. A teď se podíváme na vodnáře. Takže prosím tři karty pro vodnáře na příští týden. Takže vodnáři, partner, vztah, jo. Takže vodnáři, vy tady prostě příští týden budete mít takový, nebudete jednat tak až na základě úplný logiky. No. Vy budete mít pocit, že když ty věci, když co vám ten vztah, ten příští týden, když to budete řešit jenom na základě logiky, takže to prostě nebude fungovat. Vy budete už prostě máte takový pocit, že nechcete to dělat na jenom suše logicky. Takže vy k tomu přidáte i svý prostě emoce. Dáte prostě někomu, jakoby nabídnete někomu svý pocity, řeknete někomu, jak se cítíte, řeknete, dáte někomu prostě tu nabídku lásky, vezmete ten risk a jakoby máte ten pocit, že se někdo proti vám prostě žene, jo? Tak budete v takovém prostě rozpoložení, že řeknete, jak se vlastně cítíte, jo? Dáte prostě tomu svému partnerovi najevo velmi tak jako mu rychle mu dát takovou tu zprávu plnou svých emocí, jo? A
ten partner bude velmi příjemně prostě překvapen prostě touhle změnou, ale co se týče toho, jestli to vzít prostě úplně jako vážně nebo seriózně, nebo ne tak úplně tomuhle, až bych tak jako vlastně řekla tomu vašemu milostnému neočekávanému výlevu bude tak jako věřit, jo? On vás tak jako přijme to značením, ale sám zůstane v takovým svým prostě klidu, jo, ne úplně prostě vám odpoví energeticky, jo, on prostě zůstane sám se sebou, jo, on se tak jako neodkryje, jo. A co se týče toho vašeho vztahu, tak tam zavládne taková vlastně, jakoby tam zavládne vášeň, jo, vy se ujmete ty role toho svůdce, ale ten vztah bych řekla, že se nezmění, jo, ten vztah prostě zůstane v těch stejných kolejích, ta energie toho vztahu prostě zůstane stejná, ty problémy, které tam prostě byly, tak tam zůstanou. Ten vztah se nevydá jinou cestou. No? Tam nevidím žádnou prostě změnu. A tady máte tu andělskou kartu, která vám říká, že opravdu oba jako teďka potřebujete mít sílu k tomu, abyste prostě vyvedli ten vztah k novému prostě k novému začátku. Že potřebujete oba dva prostě překonat něco, aby ten vztah začal prostě fungovat líp. To, co se stane příští týden, to budou jenom takový jako lehký úpravy, ale jestli v tom vztahu jsou nějaký problémy, protože ty problémy jsou v každém vztahu, tak na to prostě potřebujete sílu tu změnit. Ale příští týden máte šanci na ten prostě začátek. A poslední, tady máme ryby, takže připravte pro ryby na příští týden. Takže ryby, mohla bych dostat 3 karty pro ryby na příští týden. Ryby, jejich partner. A co se týče toho vztahu, andělskou radu. A
požehnání. Takže ryby, vy se tady příští týden něco z prostě... Tady vidím, že v tom vztahu se zase něco objeví, co bylo v minulosti, co jste si mysleli, že se vyřešilo, ale je to tady znovu, jo. Může to být takovej ten pocit, že jste v něčem závislí na tom svým prostě partnerovi a vy se to snažíte změnit, dát tomu prostě novou energii, tenhle týden to nějakým způsobem změnit a udělat to jinak, jo. Vy se prostě chcete vyhnout tomu, aby se ta minulá situace prostě opakovala, jo? Aby vás prostě něco jako přimknulo nějakým způsobem k tomu partnerovi, co by vám tak jako trochu vzalo vaše sebevědomí nebo sebedůvěru nebo prostě schopnost dělat svou vlastní práci, jo, kterou máte rádi, něco, co pro vás má velký význam, tak se prostě nechcete dostat do toho, aby vám ten váš partner prostě do toho nějakým způsobem jakoby zasahoval, jo. A tady vidím, že ten partner má velkou kontrolu, co se týče jeho vztahu. On je vyrovnaný, ale s tou minulostí, jo. To je jako, kdyby si ten váš partner tohle vůbec jako neuvědomoval. On má prostě šťastný, že ta rodina nebo ten vztah cítí, že je v pořádku tím způsobem, jakým on ho prostě kontroluje, jo? Má to, že on je spíš prostě ten, kdo rozhoduje, to mu připadá, jako to má rád, jo? On je v té roli velmi šťastný. A co se týče toho vztahu, tak tam prostě jeden z vás, což se můžu domnívat, že jste to vy, protože tady máte tu minulost, tak jako není šťastný úplně, jo. To není jako, že byste se prostě prožívali něco špatného, ale máte spíš takový pocit, že ta energie neproudí tak správně, jak byste, tak vyrovnaně, jak byste si přáli, ale ten příští týden prostě na to nebude nejlepší doba, abyste dělala nějakou prostě změnu. Jo. Je tam prostě hodně věcí, co by se potřebovali vyřešit a prostě ten příští týden není jako vám se nedostává tak úplně té energie, to, kterou byste právě proto potřebovala. A ty andělé vám prostě přejí, abyste, máte jejich požehnání, a abyste prostě vytrvali a abyste prostě začali postupně a znovu, no, v těch změnách, o který tady vidím, že vy, rybo, chcete udělat, jo, v těch změnách, abyste prostě se nedostali zase do té svý minulý situace. Takže to bylo ode mě všechno.
Takže mějte se hezky příští týden. Děkuji vám za pozornost. Časovou stopu najdete dole pod tím videem. Najdete tam také můj e-mail a podívejte se na moje webové stránky jahodovitarot.cz. Děkuji všem za všechny lajky, komentáře, děkuji vám za všechny e-maily. Já se na ně postupně, na všechny, kdo mě žádají o radu, tak se slibuju, že se k ním dostanu a všem vám odpovím. Takže děkuji za pozornost a uvidíme se brzy na shledanou.